Moment. Warte mal. Ja. Warten. Tak oni jaká se, jako ne, že to, ale se cvaknou zobákem. No jasně, štipnou, no. Ale to koukám, protože já jsem třeba byl u toušeně a tam takhle blízko k ním se člověk nedostane. Tady jsou zvyklí, jak ti člověk těm. Jo, odkud jdou jako? Já nevím. Že tady nikde okolo, jakoby, řeka nejde. Je tamhle modrá? No. Jo. Takže. Pojďte sem, honem. To je nádherný. Hele, pojď. No jo. Takže. Je, hele. No teda, ty jsou hladový jak to. Já si myslím, že ty budou mít rohlík ozeběnej během chvíle. Jeďte se podívat do Kauflandu, do Bjandejsa, tady je možná potkáte, ale hlavně opatrně s autama, ať je neporazíte, protože oni jsou takový roztomilí. A jo. Takže pokračování dvě, vidíte? Jak? A jo. Yeah.
Au, he, he. No jo. A neboj. Au. Neboj se. Neboj se. Neboj se. Neboj se. Vidíte? Tak. Už se upojíhle. Hele. Hele, hele, hele. Tak. A už jsou po jídle a odcházej. Odcházej jako spokojená rodinka od Kauflandu zase dál. Takže já se s váma loučím, Tomáš. Jo, a dále takhle jsem je dostal na rohlík. Ještě od Kauflandu z parkoviště, takže se můžete podívat, aby je nezajelo auto. Tamhle to vzadu úplně, to je jich máma v opatrovních. Že vážení, prosím vás, když uvidíte někde kachny, jo, tak autem opatrně, jo. Dámy se najedli, ještě ne, jo. Tak, pojďte sem, vidíte, jsou hladoví. A tahle se na to takhle sedla. No, takže oni mají sezení tady a já si myslím, že by se s nimi mohl pomalinku rozloučit. Ale holky tady máte takhle. A takže si dáme život na kachen a mějte se.